své věci. No ale přitom jste se do muzikálu nehnal, ne? Ne, já jsem nesnášel muzikály. Nesnášel? To nudí, no jasně, ty jsou všechny stejný. Všechny na jedno brďo a já jsem zkoušel všechny věci, já jsem si psal svoje scénáře, psal jsem sloupky do, tenkrát do bulvárního. No já vím, no. No a bylo to docela dobrý, já jsem se dělal v bulvárním časopisu Legraci z bulváru a bylo to, naopak to nám začala moje, tam se to vlastně zrodilo, že vlastně mě začali lidi brát a respektovat. Jako obdivovali, že jste schopný něco napsat vlastně. No jasně, vůbec, přesně že tak. To má smysl. Ano, ale přitom mezi tím já jsem točil vlastně anonymně videoklipy, třeba Ledeckýmu jsem dělal videoklipy, měl jsem výborný kameramany, Jardu... To je jedno jméno, necháme. Mě to těší, že si pamatujete Lobogo, no a... Nebyl jsem, jako ty věci byly... Se nedivím, že vám zvučí ten budík taky. Ale víte co, já jsem to nepotřeboval, já jsem k tomu nepotřeboval, k tomu svýmu životu, ani peníze, já jsem to měl všechno, to fungovalo, na ty holky a na tu zábavu nepotřebujete tolik peněz. Všichni podnikatelé dělají všechno pro to a vydělávají peníze pro to, aby si jednou za to mohli koupit to, co vlastně my od začátku máme zadarmo. Tak. My si to užíváme, ale pak jednu dobu oni už ty prachy mají. A pak vám dojde, že na něco potřebujete, třeba na rodinu a tak. No, nebo hůl si koupit a takovýhle věci, no. No, to ne, ale potřebujete je k tomu, abyste získal svobodu. Já když jsem chtěl dělat svoje věci, a to asi vy taky trošku znáte, ano, tak to... jsem musel překonávat předsudky, nechtěli mě k ním pustit. Když jsem napsal scénář, tak mě ho nenechali zrežírovat, nebo ne, když jsem napsal, nebo chtěl něco, jsem no, dělat. No, zdál jste se jim intelektuálně nedostatečný. No, taky. A taky druhá protože věc... Protože jste byl to zvíře, který no, prostě jasně, dělá tyhle no. ty. A druhá věc, ale vy jste teda Děti ráje vzal z písniček Michala Davida, že jo? Říkejte z písniček člověka, který dostane vyznamenání. Mám to taky říkat. Tak, bych to říkal. Čili vy jste to udělal z písniček člověka, který dostane státní vyznamenání. No, to je důležitý. No, přesto, ale já... Že je to všechny... No. No. Ano, udělal. Protože oni po mně původně chtěli, abych udělal muzikál Disco příběh, tenkrát, Fronta Jeneček s Michalem Davidem a mně to přišlo málo. A vy jste s ním jezdil když jsi s Michalem Davidem, ne? Jezdil jako host. No, jako host? No, ale já jsem tam spíval na playback, mě to bylo jedno, vždycky jsem utek ze školy, z konzervy, dal jsem dvě písničky na playback a zbalil jsem tam ty holky, které byly, jo. Bylo to dobrý. To bylo... A dál s těma holkama? Jsi tam zbalil a pak jste s nimi jel kam? Pak jsem s těma nikam nejel, pak jsem jel domů normálně za svojí přítelkyní. Počkej, na co jste balil ty holky, když jste pak... Ne, to jsem mohl chtěl dělat. Na co jste balil ty holky, když jste pak... Ne, já to, jakože v té době to byla taková ta horečka z té slávy a to bylo dobrý, že jsem si to užil v té... No, ale jsme tak minimálně, jsme se mohli sejít ve zvláštní škole, když jsme byli v jiném. Ne, ty postižený prostě se přitahují, já tomu tak ale věřím. U mě to mamince chtěli říct decentně, taky říkali, že jsem hodně zvláštní. No. No, a že bylo lepší ve zvláštní škole. No, ale já to mám normálně v papírech, já to mám, že jsem jako, mě poslal k psycholožce. Mě taky, no, ale já tam šel kvůli vojně teda, no. Co máte za diagnózu? Já tam šel ve třetí třídě. Aha. Jsme měli jako děti, třídě je velká známka. Ano. Tak mě dali trojku. Aha. No, mě kde dali... jsou dneska ty, co měli tu jedničku, že jo? Ale... Pozor! Počkat. Já dostal jedničku, no ale tak, matka, byla matka byla předsedkyně Sdružení rodičů a no tak! Jinak to bylo! Počkejte, ale to je dobrý, to je ještě v pohodě dobrý, tak to, ale to malýmu dítěti v první třídě. Ta trojka je hnusný. No. Ne, tak já jsem byl neposedný a teď taky si klepu nohou a no to já mám já, taky, no. Moje já není moje přítelkyně, ale to je, z toho já dělám produkci, to je taková ta druhá půlka, kterou jsem se našel a díky ní vlastně žiju, tak ona mi říká, nekousejte si nehty u toho krauze a nekopejte si nohou. Taky jsem si kousal nehty. No, já furt, ale já už to umím perfektně. Já už to umím já toho nechal po 60. No, já už já po 60 musel... jsem toho nechal. No. No, ale já to nemám odkousnout a ještě se umím zabrousit. No, a já jsem se naučil je jíst i z hladu. No, to ne, ale... No, že když dostanu chuť k jídlu, tak jsem tak, si dal jako... Ale vidíte, že jsem se s tím ADHD vyrovnal dobře, ne? Pohodě. No, výborné. No, to je pohoda. No ne, ale tak myslíte na to, jak jste balil ty holky, no tak to satin čeká, že jo? No, a to je holčička, že jo? No, bude slečna, no, jo. No ne, teďko bude já... Bude ADHD. No, ale proto, ale to je výhoda. Proto já se snažím, aby ona byla vytížená časově, protože ona, jo, já jí to vidím, když je doma, tak ona úplně... Že no ne, ale o tom já se nebavím, já se bavím o tom, že se objeví nějaké její tofy. No, to se střelí jak nic, protože po mně, že jo?
protože to bude právě se o to bojím, že aby byla ta holčička, aby byla ta slečna, že jo. Nebojte se o to. Ale já nevím, s kým by se Saty spojovala, když je jí teďko 8, hleda se mnou teda. Později, počkáme, já myslím, po budoucnu, jak teďko jsem zakouk do té budoucnosti. No ale tak... rozumíte, tak měl jste asi taky nějakou holku, co byla aktivní sportovkyně, ne? Spousty, no. A to už je přestali pryč. Pinkat na chvíli, když s váma byli, ne? Všechny přestali pinkat. No. Takže to Saty nakládejte teď, jak chcete. To ne, ale aby byla, aby to, já jí to budu vysvětlovat, no. To je dobrý nápad, na tom to vysvětlit. A prosím vás, Sagvane, co jí chcete vysvětlovat? Já bych jí někdy jako přerazil, že jo, ale vidím, otočím to a vidím sám sebe a vidím, jak rodiče to zkoušeli na mě, jak zkoušeli mě a vůbec nejenom rodiče, ve škole. Mě se vlastně ulevilo, když jsem se dostal na konzervatoř, protože tam jsem se dostal k podobným zvířatům, jako jsem byl já, že jo? Dostal jsi svobodu. Ale no, dostal jsem svobodu, trošku v té době. Ta konzervatoř byla prostě... No dobře, ale co chcete vysvětlovat Saty? Řekl jsem to dobře? Jo, Satin. Satin? Satinu. Jako co jí chcete vysvětlovat, až jí bude 15, Satin? Tyjo, to už jí nevysvětlím vůbec nic, jestli to je konec, no to vím. A ona ještě přijde s tím... On už je to... Tady jsem o tobě, tati, četla. No ne, tak proto teďko sekám latinu. Teď ona mě pozor. Ona, když se narodila, tak už jsem měl děti ráje. To bylo ten přelom zrovna v té době. Jo. To už jsem nebyl ten barovej povaléč, ale ona si myslí, Satinka, že já jsem divadelní umělec. Že jsem autor, že jsem producent. Nebojte, ona se, Satinka, dozví pravdu. A já jsem na to pyšnej, že se to myslí a já proto dělám všechno maximum, aby ona, já jsem se dal všechno do pořádku, já jsem rád, že ona prostě bude mít tenhle příklad, ale samozřejmě to cítí, že jsme stejný, že? A ona vždycky, když něco udělá a máma jí za to kára, říká, já jsem stejný jako táta, ale trošku mě překvapilo, tohle jsme jeli výtahem, máma jí něco řekla a ona řekla, se na ní podívá, říká, mami, já už mám svůj život, že? No. Její 8. No, už ní půjčí Sagvánek. No, ne, protože já jsem neměl rád prostě, když mi někdo něco říkal. A mě to dlouho trvalo vlastně, já kvůli tomu jsem nešel do divadla, A teď dneska mám, já jsem jí získal tu svobodu, že vlastně dneska si můžu psát svoje věci a dokonce si můžu produkovat, už na to mám tým lidí a mě to baví. A to trvalo dlouho a oni budou muset ujít dlouhou cestu. No ale že to trvalo dlouho, tak spousta lidí toho nedosáhne nikdy, víte? No, to byl taky vabank, to bylo buď anebo. No, taky buď jsem anebo. A teďko teda chystáte to, že s tím budete jezdit po halách? My teďko s dětma, a na to jsem strašně pyšnej, a že prostě ten... My jedeme teďko... To bylo tak, já jsem vlastně ty děti ráje udělal dvakrát. Po 5 letech v Praze skončili a nějak jsme se nepohodli s producentama, kterýma jsem to dělal celou dobu, ty 3 roky nebo těch 5 let. A já jsem měl takový nápad odvíst to do Brna, že jsem si říkal... Protože můj nevlastní otec byl z Moravy, my jsme tam jezdili a na Moravě spousta lidí jako nedorazí do Prahy, ano. Abych byl první, kdo by jim to tam jako přivez. Oni se mi všichni smáli, po druhý se mi smáli, ale problém byl v tom, že jsem to musel celý udělat znova a zaplatit a půjčit se na to peníze a riskovat vlastně svoji existenci a ono to klaplo, takže mi to zachránilo život. A já měl už, když už jsem to platil, takovou vizi, že to udělám velký, povýšem udělám jako z toho show, že lidi mají rádi tu lidovou zábavu v uvozovkách. A já si z toho vlastně z těch písniček i dělám legraci, ale zároveň vím, že jsou tam i krásné texty a krásné věci. O to, co dostane teďko to vyznamenání. On je jinak výborný muzikant a i fajn. To je jedno, důležité je, že dostane to vyznamenání. No to je to. A teď já měl takovou vizi, že pojedeme, že bychom to mohli dát do sportovní hal a vozit to těm lidem. To ještě taky nikdo neudělal. A nám se to už povedlo dvakrát a teď jdem po třetí a znovu se to povedlo, takže já jsem na to pyšnej. Gratuluju. Děkuju. No a co jsem to chtěl říct? To nevím, oba jsme tady dyslektici ADHD, jo, tak. Ale už je to udržet ten rozhovor nad naše síly v podstatě. No jo, ale dneska už je to jakoby... Nebo oni vědí už jak na to. No, ale já, když jsem byl malej, já jsem měl furt trojky schování. No. Já jsem máma mě furt vodila k psychologovi a oni nevěděli, co to je, mě chtěli dát do zvláštní školy. No a to bylo tak, podívejte, dyslexie, ty chodili taky do zvláštní. To, a to jsem taky zjistil. Já mám i já jsem dyslektik. Přísámu, my jsme četli... Vy jste dyslektik ADHD. Ale počkejte, to možná souvisí, nevím. No. Ale my jsme četli opravdu, jsme před pár lety se rozhodli, že namluvíme pohádky z dětí ráje, že namluvíme nějaký pohádky, který nám napsal nějaký autor. A já jsem vlastně ty pohádky čet
a furt jsem četl jiný slova. A ten režisér objevil, že já jsem dyslektický. A on je to pravda. Já jsem totiž si uvědomil zpětně, já jsem nevěděl, co to je ta dyslektie, že já si vlastně domýšlím slova, jenom vidím první tři písmena a hned to... Hned to tam hodíte. No, jenomže já jsem si kolikrát musel číst ty věci několikrát zpátky, protože mi to nedávalo smysl, třeba knížka. Já jsem se musel vrátit od tři. Říkám, to není možný. Jako. Fakt a tak to je obdivuhodný, jak jste se s tím vyrovnal se vším. No. Dyslexie, ADHD, ještě se něco objevil? Ne, tak o to je obdivu. Ale mě to nevadí, mě to je jedno, já jsem spokojený. Máme to vlastní snad, to zvykne. Ne, mě všechno šlape, možná díky tomu, že mám ADHD a dyslexii. Tak jsem tam, kde jsem, možná kdybych byl hodnej nebo milej. Ne, máte pravdu, kus pravdy v tom. Je, upřímně řečeno, v jednom to nás taky spojuje. Mí mamince taky doporučovala, aby mě dala do zvláštní školy. Já to vím, proto vás mám rád. No. A víte, proč se máme rádi? My zvláštní lidé k sobě inklinujeme. Já strašně cítím, jak my jsme nějakým způsobem propojení, i když jsem vás viděl jenom dvakrát v životě. To tak jako je, jak má být, a tam pak už je to jedno. No. Ale o to štorná, tak je to zajímavý a vy jste si to dala přitom na síť, že jo, na sociální. No. Takže vy jste i taková kurážná, ne? No tak nestydíte se, že jo? Ne, tak mě to přišlo jako dobrý nápad. Ne, je to dobrý. Dát. Já to nemůžu tohle třeba, no. Můžete? To, a proč byste nemohl? To by vypadalo, že to je výstava mrtvejch, nebo něco takové. Se ozval hned z patologie, kde to leží. To ne, tak to samozřejmě může mladá půvabná žena. Jak si udělat, ale... Ne, tak je to taková recese na to, jak si fotí různý lidi v hezkých pózách. Jo. Tak to já zase to neumím takhle úplně, že bych, mě by to přišlo, aniž bych to nějak kritizovala, tak by mi to přišlo takový prvoplánový, nebo asi bych se nedokázala najít tu správnou pózu. Tak mi to přišlo lepší udělat to tak nějak trochu jinak. Ne, a to je hezký a zajímavý na tom je, že nikdo nemá důkaz, že jste to vy. To je pravda. No až na to tetování. To ale zná jenom pár lidí. No to je taky pravda. Teď už ne. Teď už to znají všichni, no. Teď je to venku. Ale jinak bylo na vás, jestli se k tomu budete hlásit jako ke svý fotografii, anebo že to je jenom žánrový obrázek. Že? No a tak vy s tím nemáte problém, ne? S čím? No s takovou mírou nějakého studu prudérního, nebo to není váš problém. Asi ne. I píšete? Píšete ještě? No, teď moc ne. Jste psali s kolegyní, že jo? No, s Marikou to teď nepíšem. A vyšlo to jako knížka, přece to jsme probírali poslední. To jsme moc neprobírali. Ne? Ale... Proč ne? No, jste se neptal nějak. Ne? No. Proč se na to neptal? Ježíš, já vůbec právě nevím, já jsem si říkala, proč se na to vůbec neptá. No, ale to jste psala, dvě jste to psali? No. Dvě. A to byste toho nechali úplně? No, my jsme toho nechali, protože to právě vyšlo knižně a my jsme to jako měli na jako blog. A pak jsme prostě přestali. Pak vás to přestalo bavit? Ne, nepřestalo nás to bavit, ale nějak jsme měli Marika, že jo, dítě, do toho práci, takže nějak jsme to už prostě potom neskloubili. No ne, ono to bývá, já znám dvojici, ty spolu chodili 8 let, pak se vzali a za půl roku šli od sebe na do smrti. Jako. To je zvláštní, a co, proč? To nevím, to oni oba říkali, že to bylo, jak se vzali. Jo. Sagvan kejvá, nikdy žena tady nebyl, no. Tak možná víc, proč, no. No. Ne, ale tak proto jsem se vás na to ptal, že jsem si říkal, že vy s tím máte nějakou zkušenost, ale tak... Já jsem to... Můžete si tady dát, to zbylo po něm, on nepije to. Ale tady bych si dal. Jo, tak já vám to dám. Děkuji. No, ale tak mě to jenom zajímalo psychologicky, ne, že bych se chtěl hnípat ve vašich vztazích. Jo, ale to není moje psy... Nevím, jak vám to jako vysvětlit. No tak děkuju. Zkuste přemýšlet schválně. Ne, to prostě nebyl nějak úplně můj problém. Jo. Žiju nějaký vztah, to není můj problém. Ne, ten rozchod nebyl váš problém. Akorát se vás týkal v tom, že jste byla účastníkem jeho. A ono je to občas lepší, že jo? Takhle. Jo, takže vy jste byla ten pasivní element takovej. Jo, no, tak to tak někdy bývá, no, ale tak to je jedno, tak je to za váma, vy už jste šťastná s někým jiným, jsem koukal, že jo. Kde jste koukal? No v magazínech nějakých, nebo včas. V těch magazínech? Nebo... Tam jsem nebyla vůbec s někým šťastná jiným. V magazínech.
No na nějak na sítích někde jsem čet, Berenika má někoho novýho a říká, že už starší chlapi nechce. Co je? Jo, tak asi jo. No neříkala jste to? Já nevím. No říkala jste to? A tak asi jsem to řekla, no. No kdo by to řekl jiný? Tak oni si to občas vymyslej úplně. Ale ne, to bylo takový důvěryhodný docela, a když na tom není špatnýho, no tak... Ale já jsem neřekla, že starší chlapy... Ne starší, ale že to, tam jste někde zmiňovala, že je to vůbec problém, že starší jsou... Že starší chlapy jsou problém obecně, jsem řekla. Že jsou rozebraný. Jo, tak, aha. A to je pravda. No jsou, no tak jsou starší, jak jsou rozebraný. Buď jsou prostě zadaný, nebo divný, že jo, když nejsou zadaný. No takhle, jsou vytříděný takzvaně. No. Jsou vytříděni. A ty, co prostě nechtějí ty ostatní, tak já taky nechci, že samozřejmě. No bodej, proč byste to měl chtít vidět? Jsou nějaký divný, že jo, nějaký šálí, no. Ne, a tak jako na tom nic špatného není, to je věc volby každého to. No mě to jenom zaujalo, že jste taková, jako, že jste si z toho odnesla nějaký poznání, že jo. To asi jo. No, ale na druhou stranu je pravda, tak teďko po tom, co jste vyhrála ještě v televizi, tak vás víc vnímá jako zpěvačku, ne? Já doufám, že jo. Vy doufáte? Ale je to něco, no doufám, ale je to něco jiného, když vyhráte takovouhle soutěž, kde interpretujete cizí písničky. První věc je, že vás začnou vnímat jako někoho, kdo umí zpívat, a druhá věc je, že vás začnou lidi vnímat jako někoho, kdo třeba dokáže napsat písničku nebo zpívat svoje věci. Tak to je taková druhá meta, který bych potřebovala nebo chtěla dosáhnout. Že si je umíte i sama napsat? No, neumím. No ne, ale tak jako, cože? Musím si napsat text. Text? Musím si otextovat. No, když jo, no. To stačí. No. No, nestačí, že jo? Jak to? No tak, no, tak dáte to ho byste... někomu, ať vám ho hudební, no. No. Co? Ne, jestli jste neuvažovala... Jo, tady, že bych. Já neskládám písničky. No a že byste to šel někam vyřídit. Jo, tohle... Nahrát, že by se to šlo vyřídit. Příští rok dostane metal Berenika. Stačí, když bude dobrý tak. No. Ale zrovna ten, co dostane vyznamenání, je vynikající jako hudebník. Je? No. Hele, a když uděláte Bereniko dobrý text, třeba Milý táto Mildo nebo něco takového, tak příští rok byste mohla dostat metal. Tak to zní úplně báječně, to asi napíšu teda. No a nebo to, jestli chcete to vyznamenání samozřejmě. Já myslím, že umělec nemá toužit po vyznamenáních. To je tenkej let, ty vyznamenání. Dávejte si pozor, ne, Berniko. Malinko mě připomíná hospodu, nepřipomíná vám hospodu. Jak říká i ten hlas, tenkej let, ještě dvě, pane Brinko. Neměla jste takovou asociaci, já měl úplně pocit, že jsme tak spolu v lokále. Tenkej let, ještě dvě malý. No. Ale radši bych šla asi do hospody, než si pro to vyznamenání. Jo, taky ne, já myslím, že kumštíř nemám moc toužit po vyznamenáních. No to já taky. Vyznamenání jsou diváci a nic lepšího není, ne? Souhlas. Já nevím, já ještě to musím asi zjistit ve svém životě. Jo, no tak je pravda. Ale jak můžete říkat, že chlapi usínají na pohovce? Jak můžete paušalizovat? No protože si to myslím prostě, že většina chlapů usíná na pohovce u televize a potom, když říkáte, ty spíš, tak on řekne, nespím a přitom spí. Vy jste si jeden svůj smutný příběh jako transponovala do světa mužů. A bavíte se s holkama? S ženskýma? Já se bavím jenom s holkama. No ale tak se jich na to zeptejte. Ale já se s nima nebavím o tom, co dělají. No tak byste chlapy. Měl asi právě, protože byste zjistil, že usínají u televize. Ale když usínají u televize, tak to je to, proč se mnou ty holky baví. Je chtějí někoho, no, tak, kdo skáče tak, na posteli, tak... hele. Jako já na kanape ani nejdu. Já bych si totiž odporovala vlastně trochu, tak já si musím rozmyslet, co řeknu teď. Mm-hmm. Já si stejně myslím, to je stejně hrozný pro ní, ne? Kdybychom se na ní opravdu pustili, tak jak bychom to... Jak no to tak to teda zkuste teda, opravdu. Ježišmarja, jako, to jak, nemůžu. Vy vůbec nevíte, s kým máte tu čest, my jsme navzájem propojení, já to cítím nadál. Co se týče ženských, tak to... A co byste, to by mě zajímalo, co byste mi jako řekl? To by vám... Já bych... To teda nevím. Já teď vůbec nevím, co mám říct. Tak to vidíme, ale
Ne, tak já se vám jenom chtěl říct, že mě trošku vždycky pobouří, když ženy jak si tak globálně charakterizují muže, jako kdybych já globálně charakterizoval ženy, že ženy jsou. Já to nemám rád, to takový... Já to chápu, ale no. To dělají i ženy, i muži, myslím. No, někteří. No. My kultivovaní to neděláme. Víme, že já třeba řeknu, no, že každý je jiný, každý muž je jiný, ale všichni musí najít televize. No, to je vaše životní nehoda, že jste si našla nějaký... Ale asi nějaký, jsem opravdu měla zkušenost s hodně chlapama, který usínali u televize. Byl ready, jako? Ale ono jich víc usínalo opravdu u té televize. A tak máte možná nějaký vadný kvartýr nebo něco? A to nebyl můj kvartýr. A co? No tak možná je to nějaký fluidum závadný. Ne, totiž závadný. Já si myslím, jako já totiž, když chci usnout, no. Tak si vemu pyžamo. No to nevím proč, no dobře. No prostě, tak se nějak prostě převlíknu, ne, jako z toho. No nemusíte, stačí se svlíknout někdy. No ale, no prostě se převlíknu do pyžama, jo. Jo, jako, no. Vyčistím si zuby. No. Odlíčím se. No. A jako jdu spát. No, a co s tím teď dál? Ale jako, jakože vlastně udělám ten krok k tomu, abych se přesunula do té ložnice a tam usnula. Prosím vás, popsala jste poměrně nudnou historku. No ne, ale... kterou shodou okolností dělá skoro každá žena. Protože málo kdo jde v kabátě si lehnout. Ale, no ale vy právě, že mám pocit, že ty muži většinou právě v tom kabátě nebo v těch džínách jakoby vytuhnou na tom gauči. Možná a to mě třeba hrozně rozčiluje. No možná to některý dělají, aby neviděli tu ženu odlíčenou. No tak to je opravdu kultivovaný, jak říkáte. Teď mi napadlo, že když jenom předstíral, že spí, aby to neviděl. Jo, on může dělat mrtvý obrouka, no, to jasný. Chlapi dělá. A, ježi, no, jasně. A proč jako teda? Že až odejdete, tak si pustí telku. No. A nebude... A voříšky a víno. A nebude za kámošema někam. No, a nebude za kámošema. Ježiš, ta ty bude chodit za kámošema. To bych asi poznala, že jde za kámošema, ne? A já, když ale nepoznala. Jak to? Chlapi se vrátí, ale mazaný. Si od toho gauče dělá, že tam leží celou dobu. A co to máte? Plná... To máte nějaký osvědčený jako metod? To jste někdy dělali, jo? Nebo co? Nedělali, já neměl nikdy jako takovýhle problémy, ale to, ta vaše představa, že prostě každý chlap takhle leží, to tak opravdu není. Jste měla, nebo to nějaký prostředí, tak jste si tam měli vzít takového toho z virgulí, ať mám zjistit. Koho? No takového toho z toho virgulí, jestli tam u toho gauče není něco omamného. A vy na tom gauči jste byla jako ready? No já totiž, když něco dělám, tak to jako dělám. Ne. A když to chci přes... Ne, takže... Ano, byla, protože když se chci koukat na něco, tak se na to koukám, pak se rozhodnu v jednu chvíli, že se na to chci dodívat a jdu spát. No dobře, jste taková rázná celá, ale já se ptám, jestli vy, když jste si sedla na ten gauč, tak na vás nešla únava, spánek nebo no něco? No to právě potom vypnu, jdu do toho pyžama a jdu spát. Když na vás přijde únava a vám vadilo, že ten partner si nezačne tenhle proces toho, že se bude odličovat a nevím co všecko a že usne samovolně. Já už ten gauč normálně, já už asi, to je strašný. Ale víte co, protože únava přichází jaksi bez optání. Ten chlap padne taky, byl v práci třeba nebo tak je unavený to. Vy vlastně to, co popisujete, že se rozhodnete, že půjdete spát a protože jste žena, tak se připravíte na ten spánek tak, jak jste popsala. Pyžamo, vodlič, vy máte plno práce, než si jdete lehnout. My ne. No. To je stejně jako vy, když stanete, tak se jdete malovat. My ne. My vstaneme pěkný a jdeme. A my říkáme, směle lehnu, směle vstanu. Vy, no, chápete, a usínáte, abyste nevěděli ty partnerky neodlíčený. Ne, to se vám tak nabít jako alternativu, takový žertík, ale... To je to, proč chlap je jinak vybavený. Tak umíte si představit vojáky, že by se převlíkali a odličovali a večer. No počkejte, ale teď přece teď o sebe chlapi strašně pečujou už. Jo, já vím tyhle nový jako no. Ty pastelový barvy, myslíte, tyhle ty metrosexuálové. To... Ne, to vůbec není pravda. Normálně chlapi, který mají rodiny s dětma, tak o sebe taky pečujou. Jedí zdravě, krémujou se. No, že jedí, no to jo. A prostě beru, chodí v pyžamu. Že jedí zdravě, to všichni chtějí. Spát chodí v pyžamu. Všichni chtějí jíst zdravě a ono tomu nevodoláte, to je komerční tlak, to je krém a tam píšou, budeš mladoučkej, no tak se tím natřete. To jsme převzali od ženských, že jo. Anti-aging a...
tohle. No a, no. A když se žereš mrkev, budeš bejk. Jako, a teď je tam vždycky fotka, ještě ten chlap, jako, no tak to, ten chlap tomu uvěří, no, ale jako to je jenom komerční takový efekt. To je jako ten sport, jak všichni běhají. Běháte? Ne. Ne. No tak to je sympatické. Já dělám jogu trošku, no, to je taky no, hodně moderní. A to chápu jogu, jo. A oni všichni běhají. A běh nechápete? Cože? Běh nechápete. Nechápu, ale říkám si tak, jestli běhá 2 hodiny, běží někam, pak 2 hodiny zpátky jsou 4 hodiny. Ne. Právě běh je jednodušší v tom, že si vyběhnete z toho baráku a můžete se vrátit, to nic nestojí. Já vím, zaprvé, proč bych vyběhnul jenom z baráku, tak buď bych běžel nějakou trať, ne? No ale z baráku. No to je jasný, že z baráku. No. Nebo třeba běží 2 hodiny. Neběží, kdo běží 2 hodiny? No let's go. A taky vidíte, když ho vidíte, tak vypadá, že běží 2 roky, ale... Jsou trosky, hele. Tak to já nechám. Já vždycky si říkám, že by se zviděl, ale... No, běžej a po Praze běží a je úplně grogy, dejchá ten strašný vzduch a... No a teď on běží hodinu někam, pak běží hodinu, tak to jsou 2 hodiny, to dělá každý den, no tak to máte 15, no, 14 hodin týdně, jenom proběhá. No. No. No, ale třeba u toho vymyslí spoustu věcí. Jo. No. Jako? A nebo třeba neběží hodinu, ale běží třeba půl hodiny někam a půl hodiny zpátky, tak to už máte... To je hodina, to je 7 hodin týdně, no. A to je jedna jako, pracovní a to, směna. Jo, a tak to vám přijde jako blbě investovaný čas teda, do toho běhu. Ne, každý si je svýho štěstí strůjcem, ale nejsem toho takový obdivovatel. Já taky nerada běhám, ale zase mi to přijde takový jednoduchý. Jednoduchý to je, pokud máte nohy, jako tak není problém. Ne, jako jednoduchý jako v tom, že nemusíte... No, tak. Že nemusíte jako... No ale a vy máte přitom, že vy máte nějakou cestovní kancelář, kde takhle můžou lidi s váma jet na ty vaše exotické dovolené, chytáte ryby, jsem koukal. A... Jo, já mám takovou malou začínající kancelář, dělám výpravy právě na hady a na ryby. No a kdybych s váma jel, jako, tak co budeme dělat? No hlavně rybařit. My hlavně chytáme ryby. Jo, no, jaký jako ryby? Velký, třeba z kajaku a tak na moři. Takový, že nás táhne? Může nás i táhnout, no. Teď kamarád chytil dokonce z kajaku mečouna přes 240 kilo. Tak ten už táhne. No to věřím. No. A teď jde o to, jak se brzdí. Nebrzdí. Se svezete, on jel asi 12 kilometrů ho táhnout. To jezdíte, dokud mečoun může. Dokud může, on se utahá, no. Takže vyrazíte někde a kam dorazíte na mečounovi. Tak. A když jste v polovině Atlantiku a říkáte, už neblbni. A... Takhle nějak to vypadá. Máme vysílačky, že si voláme si doprovodnou jako loď. S váma si může teda někdo koupit takhle zájezd jako... Ano, my jezdíme takhle. Že na ryby? Jezdíme na ryby do Panamy, jezdíme na ryby do Indonésie a chytáme takovýmhle bláznivým způsobem trošku sportovně. Sportovně. A hady, to si děláte... V noci, když není jako na co chytat na voři, tak v noci chodíme s čelovkou a hledáme hady. Prosím vás, když si tam jdete v noci lehnout, převlíknete se do pyžama a vyčistíte si zuby a dáte si boty pod postýlku. No, teďko, naposledy, když jsme jako s přítelkyní hledali hady na Sumatře, tak mě prosila, že už, říkala miláčku, že už prosím tě, nikdy takhle nikam nepojedeme. Ne, proč ne? Pak přes nás takhle šli mravenci nějaký, my jsme spali v pralese na zemi. V pyžamech, ale. Ne, to s pyžamou jsme neměli, no. A Berenika si bere pyžama i do pralesa. Ne, ale počkejte, ty hadi, tak které je nejnebezpečnější? Jako teda myslím v reálných podmínkách u nás, nemyslím jako celo. To je strašně těžká otázka, jo. To asi málo kdo ví. Zmije třeba ale dost, ne? Zmije dost, ale oni nejsou. Ne, ale nebezpečná, že jedovatá? Nebezpečná není vůbec. Zmije není nebezpečná? Není. Tak proč nebudou celý život, že jedovatá? No, taky. No jedovatá je, ale není nebezpečná. Ona vám nic neudělá, že na ní nebudete dupat nebo jí brát do ruky. Čili když uvidím zmiji, tak tanečním krokem odejdu. Obejít. Prohlídnout, pokochat se. No pokochat se, hele. Jako, to je jak s tou krajtou. Mama řekne, ty mě ale sereš zrovna. Ta zmije na vás dosáhne tak 15 cm, víc ne. To byste tím musel jazykem. Být tou hlavou, tou hlavou, aby vás kousla. Jo, 15 cm. 15 cm. No, ona se rozjede. Ona se nerozjede, ona zdrhne. No, ona když běží, ona neběží, ona jede, že? No, od vás ale. No, ale já viděl, jednou jela vedle mě. To vypadalo, že jsme jako na dálnici spolu. Tak to už byla nějaký slabší kus. No nevím, já byl malej. Jo, takhle. Já byl malej. A ona asi měla ráda děti, nevím. Ale
Takže zmije není nebezpečná takhle. Ona není smrtelně jedovatá pro dospělého člověka. Ne. Kousnutí je to třeba pro alergika nebezpečného, pro malý dítě. Já bych alergik, ten je hájí včelou, jo, se vši. No. Alergika tě doma, ale... Ne, ale takže zmije není, tak co je, tak je nějaký had u nás nebezpečný? U nás ne, tak u nás máme jedovatou jenom zmy, no. Pak je tady pár úžovek a... No, úžovka nic. A to nic, no. A tady si ukážeme, ještě to vás potěší. A vy byste to mohl vysvětlit, Mamba, oni, to je prej super třída, jako. To je super třída, to je takový nejvyšší level, co se týče chovatelství. To je ona. Tohle není úplně ona, tohle to je jiný druh, tohle to je sice taky mamba zelená, ale tohle to je druh Dendroaspis angusticeps. Tohle je angusticeps? To je angusticeps, tam to byla viridis. Prosím vás, jak to poznáte, že tam... Je to malinko odlišný. Má jiný kukuč. Malinko jako... jiný kukuč, trošičku jiná barva. Jo, ale tak je to super třída, jako tady je, podívejte. Krásná. A proč je to super třída? To asi někdo řekl, že to je super třída. Já to vnímám jinak, tak je to krásný had, nebezpečný had. Super třída asi v tom smyslu, že když někdo se rozhodne chovat tohle zvíře, tak už by fakt o tom měl hodně vědět. Hodně vědět. Není to úplně vhodný, aby se tím zabýval někdo, kdo si koupí takovouhle užovku červenou a jako druhýho hada si koupí mambu. To je prostě hloupost. No, tak je to asi drahý mamba, ne? Není, takovýhle zvíře stojí v řádech jednotek tisíců. Opravdu? Mm-hmm. On to zase nikdo nechce, protože se jí bojí, ne? Je to i tak, že to nejsou zvířata, které by byly tak strašně žádaný, že by o to byla nějaká rvačka. No. Tak já jsem asi naivka, ale já si myslím, že ty zákonodárci nebudou přece poslouchat pár populistů, co křičejí po nějakých zákazech a poslechnou si i ty lidi, co tomu rozumějí, ne? Ale čili ona si to koupila od nějakého jiného chovatele někde ze zahraničí. S tím, že je chovatelka, jako. Prdila, ale nebyla. Asi nevěděla, co s tím, že? No, věděla dobře, že? Jo. Bohužel, no. Jo. No, tak je to, jako když si chcete koupit zbraň, jo. A chcete si koupit nelegálně tu zbraň, jo, takhle, ona si... tak si asi nebudete dělat zbroják, že? Jo. Prostě si ji koupíte nelegálně, aha, protože ji chcete mít nelegálně. Tak ona to měla takhle vykoncipovat. No, jasně. Aha. Jo, když si vezmete dneska, za posledních 30 let není v celé Evropě popsaný ani jeden případ, že by nějakýmu chovateli utek had a někomu ublížil. Není. Někomu dalšímu. Není ani jeden případ. Ale strašně se křičí, zakažte hady. Jo? Ano. Všichni máme rádi koně, máme stovky úrazů těžkých. Ano, kopita, známe to všichni, těch smrťáků je spousta, kobyla uteče, vletí na dálnici, bum, autonehoda. Zakazuje někdo koně? No tak vy to vidíte jako takovou hadí diskriminaci. Je to hadí diskriminace, proč by ne? Je to prostě taková jenom jakože aféra, protože to je bombastický, protože ano, mamba, to je exotický, je to exotický a pár populistů si na tom prostě chce vybudovat nějakou budoucí kariéru. No tak co byste doporučoval? Se zákonem nic nedělat, ty se dodržujou? Ne, já si myslím, ze zákonem nic nedělat a dodržovat ty zákony, co se nedodržujou, protože ty zákony tu jsou, ten zákon jasně říká, jak to má být a co mám dodržovat, ale nikdo to nevymáhá. Aha. Mělo by se to dodržovat. To, že uděláme nový zákon, já když si pořídím, nebudu mít řidičský průkaz a koupím si od vás auto, taky ode mě nechcete vidět řidičák. No. A když s tím autem zítra něco provedu a někoho zabiju na přechodu, tak vláda bude dělat nový zákon pro řidiče. Ne, no to máte pravdu. To přece nedává smysl. No to nedává. No ale na druhou stranu, tak ono je nutné k tomu mít tu vědomost, tak to by měli mluvit s váma, že jo, případně. Ale ono to taky bejvá takový humbuk krátce po té kauze a pak se na to zapomene, žádný zákony dělat nebudou. Ty vědomosti jsou důležitý, ale jak ošetříte zákonem blbce? To neošetříte nikdy, ale oni ten zákon ani dělat nebudou, protože oni se utopí v jiných zákonech a v nemocenský. Oni jsou v nemocenský teď asi 10 let už. Tak já jsem právě ten optimista, který věří, že si vyslechnou všechny ty strany a že jsou rozumní. A no tak pokud na to vlastně přijdete s hadama, tak si vás vyslechnu. Když přijdete se zbraní, tak pro vás budou mít větší porozumění. To tak bývá, no tak to je princip práva silnějšího. Můžu vám vrátit tu krajtu? Tohle můžete, no tak to bylo jenom na to vysvětlení, jak vás zrdousila, to mě bavilo. Ale tak kdybych měl nějakou krizi s hadem, tak můžu se vám pozvat? Prosím ne. Proč ne? No já už jsem měl teď strach, že mě budou volat na toho medvěda. Já jsem se chtěl zeptat na sršně, já mám na chalupě sršně, jestli v tom... Sršně nevím, na medvědy jste zase vy odborník. Na medvědy, no, na medvědy já mám takovou... A já o tom medvědovi tvrdím, že to je Slovák. Já ho viděl na videu na Slovensku. Prej jsou taky dva. Taky dva, jako no. Ty mamby, no. No, oni chodí ve dvou, no. No a já myslím, že jsou ze Slovenska a tam je vyhnali a oni přešli sem. Třeba je zmákne někdo s mopem.
Ale on Čunek se na ně chystá. No možná pošlou nějaký odborníky se smetákama zase. Ale tak on ten medvěd je ale horší než mamba. Asi jo. No. No ne, tak vy jste odborník na hady a na ryby. To jo. Jo? To jo. A cvičení. To, to právě na ty ryby, abych na to měl sílu. Vy myslíte, že jako kdybyste tak necvičil, že byste nemohl chytat ty ryby, jo? No tak asi mohl, ale ne tak dlouho. No ne, tak je to blbý, kdybych s váma chtěl, tak já budu mít celou dobu hnusnou dovolenou vedle vás. Se flíknem do trenek a já pak budu v depresi. Si dáte nějaký značkový tričko. Jo, že bych šel, nebo veselý, že jsem spíš pro srandu. Jako, zase že... třeba on vydržel to škrcení tý toho hada, že jo? To, ty krajty. To, kdyby vás začal škrtit, tak asi... Má to spousta výhod. Jo. No jasně. Jaký? No, dobře to vypadá na fotkách třeba. Co? Co, tohle? No, když chytám, že jo, ty ryby, tak... No to si myslíte vy? To... to se každému nelíbí. A to já vím. A tak já se nechci líbit každému. No, čtete no. Něco taky? Bulvár. No já čtu poezii. Nemá čas. No, necvičím, já si čtu Prébrta. Já si čtu časopisy o tom, o Muscle and Fitness. Co jíst? No, to jsem si typoval. A já s holkama si čteme poezii a doprovázíme se na hudební nástroje. Každý dělá, co se každý dělá, co umí, no. No. To víte, no. My svalovci není prostě to tolik jako, nečtem. Mně to nepřijde, no to vypadáš jako, že to není ani pravý. Já vím, no. Je to jako, kdybyste se nafouk nějak, nebo... Říkám, jako jsou, kouslata... To jsou ty reakce právě, člověk reakce. Občas mě něco kousne, jak se nafouknu, pak trošku spasí. No já jsem si říkal, co se mu Broučkovi stalo. Když jsem pochopil, že to vlastně zdravověda. To je zdravověda. A dáváte si nějaký speciální přípravky, taky ty plechovky? Tak... Dneska jsem měl, může se tady říkat, ne, dneska jsem měl krásný hamburger teda. Jo, no. Ne, že oni tyhle ty chlapi si kupujou takový ty... Proteinový nápoje, no, to si dávám, to je super, tak no jasně. No. A když ho vypijete, tak co se děje? Vůbec nic. Nic, jo. Ale máte dobrý pocit. Ale dost to stojí nějak. To máte místo oběda. Jo. No. Když se jenom zalijete jako a cítíte, jak to roste, jo. To už ani ne, já jsem no, pořád stejný. No, příští týden uvidíme, no. Já vám něco doporučím. Jo, když tak si od vás nechám poradit. Mně by stačilo malinko naběhnout jenom. Napumpovat. Malinko připumpnout, no. Takový vypuštěný gumy před zimou. No.